pružné tělo, šikovnost a dokonalá souhra pohybů. Tyto vlastnosti museli skloubit nejlepší účastníci soutěže v podlézání laťky. Tato soutěž proběhla oficiálně na naší škole naposledy sice již před 7 lety, ale od té doby se několikrát v této disciplíně soutěžilo při různých víkendovkách. Soutěž má samozřejmě pevně daná pravidla. Při podlézání laťky se lze pohybovat pouze po chodidlech. Soutěžící se přitom nesmí dotknout země jinými části těla, například rukou, hýžděmi nebo koleny. A po podlezení laťky nesmějí spadnout na zem, ale musí vstát. Každý soutěžící má na dané výšce pouze jeden pokus. Soutěže se celkem zúčastnilo přes 100 žáků a žákyň. Ti byli rozděleni do 4 kategorií. Prvňáci společně s druháky a pak třetíáci se čtvrťáky. A zvlášť jsme rozdělili také chlapce a dívky. Všichni soutěžící startovali najednou. Začali jsme na výšce 100 cm a postupně jsme to snižovali o 10 a poté o 5 cm. Na výšce 50 cm startovní pole již velmi prořídlo, proto se pak laťka snižovala již pouze o 3 cm. A bylo se opravdu na co dívat. Zaznamenány byly i různé styly podlézání laťky. A ve skvělé atmosféře padl i absolutní rekord školy. Pod laťkou ve výšce pouhých 34 cm se protáhly dokonce 3 závodnice. Petra Regnerová a Erika Danko, obě ze 3. A z první třídy ještě Lucie Tláskalová. I když se předpokládalo, že dívky budou šikovnější než chlapci, ti se rozhodně nenechali zahambit. A jak dosáhli ti nejlepší na takové skvělé výkony? Já už asi 2 roky přibližně chodím na tanečák. Já ráda sportuju a nejradši mám šplh. Chodím na Kopanou a před Kopanou máme vždycky pořádnou rozcvičku. Dočkáme se rekordu i příště. Pro Blahovku TV David Hejna.